Na začátku listopadu je vzpomínka na všechny věrné zesnulé neboli dušičky. I my si tak společně připomeneme herce z Harryho Pottera, kteří nás už opustili. Podíváme se na bradavické profesory, kouzelníky z Příčné ulice, ale i další více či méně známé postavy. Ředitel bradavické školy patří mezi hlavní postavy celé série, a tak byla volba herce pro tuto roli zásadní. Brumbála nakonec stvárnil Richard Harris, který ale zemřel ve věku 72 let, a dočkali jsme se tak s ním v roli jednoho z největších kouzelníků pouhých dvou dílů. Ve třetím díle nahradil Richarda Harrise Michael Gambon, který se zhostil role Albuse Brumbála až do konce série. Změny obsazení si všimli pravděpodobně všichni fanoušci, protože ředitel bradavice začal například oblékat úplně jinak. Michael Gambon ale bohužel před více než měsícem zemřel ve věku 82 let. Štěstí lze najít i v té nejtemnější době. Kromě Albuse Brumbála byl ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích i Armando Dippet, kterého stvárnil v druhém filmu Alfred Burke. Ten zemřel nedlouho před svými 93. narozeninami v roce 2011. U bradavického učitelského sboru bohužel ještě ale zůstaneme. Hagrid provázel bradavickými léty Harryho, Rona a Hermionu a podobně se tak i ve filmu k 20 letům Harryho Pottera vyjadřoval jeho herec Robbie Coltrane. Ten říkal, že je rád, že tu filmy o mladém kouzelníkovi budou pro děti jeho dětí a další generace i v době, kdy už s nimi nebude moc být on. Od smrti bradavického klíčníka a šafáře uplynul nedávno jeden rok. Jdu asi pozdě. V Bradavicích jsme se ale kromě učitelů mohli setkat i s duchy. Jedním z těch nejnezapomenutelnějších byl i krvavý baron, jehož novozélandský herec Terence Boyle dohrál svůj životní příběh ve věku 86 let. Kromě duchů byla v Bradavicích i spousta obrazů a opět jedním z těch nejnezapomenutelnějších je Buď zlatá dáma. Tu si většina z nás pamatuje jako mladší paní, která svým zpěvem a skoro ladným pohybem ruky zvládne rozbít skleničku, ale před ní tuto postavu hrála o něco starší herečka královské shakespearovské společnosti Elizabeth Spriggs. Ani ta se bohužel nedočkala konce série, ve které si zahrála pouze v prvním díle. Nesmíme opomenout ale ani studenty Bradavic. Jedním z nich byl Marcus Belby, který se objevil v Princi dvojí krve jako jeden ze členů Křiklanova klubu. Robert Knox, který stvárnil tohoto studenta, byl ale v roce 2008 ve svých 18 letech pobodán před londýnským barem, kde se před útočníkem s nožem snažil zachránit svého mladšího bratra Jamieho. Za svůj hrdinský čin ale zaplatil životem. Markusův strýc vynalezl vlkodlačí lektvar, pracuje na něčem novém. Já vím. Nepohodli se s tátou. Ještě než opustíme bradavickou školu, tak nemůžeme zapomenout ani na Klobouk, který měl na starosti rozdělování studentů do kolejí. V anglickém originále namluvil jeho hlas Leslie Phillips, který minulý rok zemřel ve věku 98 let. Zbývá nám sice ještě jeden herec, který působil v Bradavicích, ale rozhodl jsem se ho nechat na konec tohoto videa, protože byl a je pro řadu fanoušků Harryho Pottera speciální. Zatím se ale od kouzelníků přesuneme ke skřetům. Jednoho z nich hrál v prvním díle i Paul Grant, který se mimo jiné objevil i ve Star Wars. Zemřel bohužel ale v roce 2003 a zahrál si tak jenom v prvním filmu. Kráturu si všichni z filmů pamatujeme, ale herce, který ho v anglickém originále namlouval, už tolik z nás nezná. Timothy Bateson se této role ujal ve Fénixově řádu, ale po jeho smrti v roce 2009 byl nahrazen Simonem McBurnem, který už filmy o mladém kouzelníkovi jako hlas Krátury dokončil. Grip Hooka si z prvního filmu pamatujeme snad všichni. Hlas mu propůjčil v anglickém originále Warwick Davis, ale hrál ho Vern Troyer. Ten zemřel v roce 2018, ale už předtím byl ve filmech nahrazen právě Warwickem Davisem, protože producenti v čele s J.K. Rowlingovou chtěli, aby herci ve filmu byli výhradně britští. A má pan Harry Potter svůj klíč? Chviličku, někde ho budu mít. Z Gringotovy banky to nebudeme mít daleko, protože se přesuneme k Ollivandrům. Svou první hůlku dostal Harry od Garricka Ollivandra, kterého ve filmech stvárnil John Hurt. Toho jsme mohli vidět ještě v Relikvích smrti a málem v Ohnivém poháru, ze kterého byla nakonec jeho role vystřižena. John Hurt zemřel v roce 2017 ve věku 77 let a upřímnou soustrast jeho rodině popřála i například J.K. Rowlingová. Od Ollivanderů se zase o kousek posuneme a tentokrát to bude k samému vstupu do Příčné ulice. Děravý kotel měl svého hostinského a tím byl samozřejmě Tom.
Většina z nás si ho pamatuje v podobě, kterou stvárnil Jim Tavare, a viděli jsme ji ve třetím filmu, kdy si Harry v děravém kotli promluvil i například s ministrem kouzel. Derek Deadman hrál ale Toma v prvním filmu a mohli jsme ho tak vidět, jak obdivuje návrat Harryho Pottera do kouzelnického světa. Pro boha živého, to je Harry Potter. Když už jsme zmínili Harryho návštěvu Příčné ulice na začátku třetího filmu, tak musíme zmínit i jeho cestu sem záchranným autobusem. Tou ho provázel Ernie Bourak, který byl řidičem autobusu, který pomáhal dostat se kouzelníkům v nesnázích pryč. Jimmy Gardner, který Ernieho stvárnil, zemřel téměř půl roku před premiérou prvního dílu Relikví smrti. Další postavu neměl Harry tolik šancí potkat, ale vliv na příběh měla obrovský. Helen McCrory samozřejmě nestvárnila nikoho jiného než Narcisu Malfoyovou, která se ve filmu statečně postavila Lordu Voldemortovi. Podobně statečně se Helen McCrory postavila rakovině, ale ta ji nakonec v dubnu 2021 ve věku 52 let porazila. Stejně jako Narcisa, tak ani Fenrir Šedohřbet nebyl úplně smrtjedem. Ve filmech o mladém kouzelníkovi ho stvárnil Dave Legenow. Jeho tělo však pár let po premiéře Relikví smrti našli turisté v Death Valley, což je nejteplejší poušť na světě. Postavu, kterou stvárnil britský herec Richard Griffiths, neměl Harry moc v lásce. Harry o svém adoptivním otci Vernonu Dursleyovi nemohl říct moc pěkných věcí, ale to se nedalo povědět o tom, co říkal Daniel Radcliffe o Richardu Griffithsovi. Když náhle zemřel v roce 2013 po operaci srdce, tak byl herec Harryho jedním z prvních, kteří na tuto událost reagovali. Jen se mi zkazil pointu vtipu o Japoncích na golfu. Pardon. Jen o málo kouzelnících šlo říct, že znali Albuse Brumbála opravdu dobře, a hned na dva z nich se teď zaměříme. Elpheus Doge byl přítel Albuse Brumbála a člen Fénixova řádu. Jeho herec Peter Cartwright ale bohužel zemřel v roce 2013, ale ještě před svou smrtí byl ve filmech nahrazen Davidem Ryalem. David pak zemřel pouhý rok po svém předchůdci. Ve filmu jsme se s ženou, kterou stvárnila Hazel Douglasová, nesetkali, ale mohli jsme vidět její podobu, do které se převtělila Nagini. Řeč samozřejmě není o nikom jiném než o Batildě Bagshotové, která napsala například učebnici Dějiny čar a kouzel. Její herečka se podobně jako Batilda dožila požehnaného věku, a to 92 let. Robert Hardy patřil mezi velice uznávané britské herce a zemřel v požehnaném věku 91 let v roce 2017. V sérii o Harrym Potterovi si zahrál ministra kouzel Corneliuse Popletala a hrál hned ve čtyřech filmech. Když se podíváme mimo kouzelnický svět, tak Robert Hardy stvárnil například Winstona Churchilla a obdržel za své zásluhy řád britského impéria. Jméno tohoto herce nebo postavu, kterou hrál, nemusím asi žádnému Potterheadovi představovat. Ikonický herec Severuse Snape, kromě role nabručeného učitele lektvarů, stvárnil i například Hanse Grubera v prvním díle Smrtonosné pasti, anebo se také objevil ve filmu Láska nebeská. Alan Rickman zemřel v obklopení rodiny a přátel v roce 2016 na rakovinu, se kterou bojoval poslední rok života. Bylo mu 69 let. Navždy. Který z herců vám chybí nejvíc? Podělte se o jeho jméno do komentáře, přihoďte odběr, aby vám další video neuniklo, a pokud si chcete zazpomínat na kouzla, která Severus Snape vytvořil, tak se můžete podívat na video, kde vám jich všech 7 představíme.